Tak dobrý den, teda ještě jednou začneme. Já bych teda chtěl uvést tu dnešní sérii webinářů, které nás čekají. Rozhodli jsme se uspořádat sérii webinářů, které půjdou nebo vás budou inspirovat a budou se týkat tématům projektu aktivit práce s daty a jejich využití. Dovolte, abych se krátce představil. Mě jmenuji Martin Málík a jsem ze společnosti Diribet, která je z Berouna a zabývá se správou zabývá se vývojem softwaru pro průmysl a pro analýzu dat a tak možná jenom krátké představení firmy. To, co firma dělá, jsou dva významné softwary pro průmyslovou výrobu. Jeden z nich se jmenuje Jarvin, což je cloudová aplikace, která má za úkol výpočet nejistot a způsobilost měřicích procesů. Druhý z těch softwarů je Chystat, který je modulárním systémem a pracuje s daty a s vizualizací dat a ukazuje rizika z výroby. Třetí část firmy je Akademie, což je školící centrum. Tady je moje zodpovědnost a tady poskytujeme školení a dáváme podporu zákazníkům v oblasti zpracování dat a speciálních úloh v oblasti datové analýzy. Tak, co můžete od kávy očekávat? Je to ucelená řada krátkých webinářů a všechno by se mělo točit kolem dat a kolem vizualizace. Chtěli bychom zpříjemnit vždycky to odpoledne tím, že vám ukážeme a zkusíme vás inspirovat a zkusíme vám ukázat, jakým způsobem se dají data využít, aby to bylo efektivní a aby z toho firma měla co největší užitek. Tak, jak je ten formát? Formát je vždycky půjde o rozhovor s hostem, který se bude bavit o konkrétním projektu, o konkrétním očekávání, benefitech, úskalích toho projektu a můžete si s ním popovídat a zjistit od něho bližší informace o tom, jaké byly dobré a špatné zkušenosti z toho projektu, co jim to vůbec přineslo a jak vůbec se jim ten projekt vydařil a nevydařil. Tak v podstatě vám chceme nabídnout nějakou inspiraci k tomu, abyste se jenom zamysleli nad tím, jestli ten nápad nemůže být zajímavý pro vás. Uslyšíte určitě řadu nápadů, jak data zpracovávat, jak s nima efektivně pracovat. Možná se můžete inspirovat nějakým zajímavým přístupem k řízení nebo k analýze procesů. Důležité je, že se můžete poučit z chyb, které udělali ostatní. A prostě chceme zpříjemnit tu odpolední kávu a chceme být užiteční i pro vás, tak se můžete inspirovat. Semináře nebo ty webináře budou každé 3 týdny, takže dostanete informace dopředu a budete vědět, jaký host vás čeká a jaké informace můžete očekávat. Ten dnešní úvod je trošičku jiný, ten je teda spíše obecný a tím hostem, kterého tady máme, je Tomáš First,
který bude vykládat k tématu průmysl 4.0, data science a machine learning. Jestli jsou to jenom prázdná slova, nebo jestli opravdu jsou to zajímavé přístupy, ze kterých můžeme něco vytěžit. Tomáš pracuje jako odborný asistent a lektor na Univerzitě Palackého v Olomouci a asi se představí sám, jakmile mu dáme slovo a bude mít příležitost. Tak, tolik jenom z úvodu. Určitě pokud budete mít dotazy nebo budete se chtít zeptat na něco, pište buď do chatu nebo do questions and answers. Rádi budeme reagovat. Každopádně seminář končí o tři čtvrtě na dvě, pak dám ještě 5 minut prostor pro nějaké písemné dotazy do chatu, na které se budeme snažit později odpovědět. Dobrá, tak zkusíme spojení s Tomášem, jestli by se ukázal. Ahoj Tome. Dobrý den, ahoj, já jsem zde v nízkém startu. Dobrá, zkus, co na úvod, zkus, než se začnu ptát já. Tak já se na úvod představím. Děkuju, že jste mě pozvali na tady tuhle sérii. Já jsem moc rád, že se mluví o datech průmyslu, o průmyslu 4.0, o tomhle tématu. Já jsem k tomu přišel vlastně jako slepej k houslím. Já jsem původně vystudovaný matematický modelář, to znamená objekt mého zájmu jsou matematické modely přírodních procesů. Postupně to jsem studoval na Matfizu v Praze, pak jsem postupně přesídlil do Olomouce, kde jsem doufal, že budu dělat matematické modely přírodních a reálných procesů. Nicméně většina práce, která na mou hlavu dopadla, se tak či onak týkala zpracování dat. Takže jsem se na starý kolena začal učit, jak se vlastně pracuje s daty. A upřímně řečeno jsem z toho byl více a více zoufalý, protože jsem viděl hlavně aplikace dat v medicíně, ve společenských vědách, psychologii, sociologii, ale i v biologii a v nějakých přírodních vědách. A postupně jsem si nějak říkal, že tohle přece není možný, že jaksi inference, že to získávání vědomostí z dat přece musíme jako dělat rozumně a správně. Tím se ze mě stal velký fanoušek takzvané Bayesovské inference, což možná nevíte, co je, ale je to základní matematický nástroj, na kterém stojí metody strojového učení. A postupně jsem se přesunul k metodám strojového učení a pak jsem se přidal, že jo, k firmě Diribet. Nejsem její zaměstnanec, jsem takový externí partner, já říkám, že jsem fanklub firmy Diribet a tím jsem se dostal trochu víc k průmyslovým datům a od té doby taky víc spolupracuju s průmyslem a dělám průmyslový data. A myslím, že doba je zralá na to, abychom začali dělat inference z dat správně a pořádně a na to, abychom skutečně vzali vážně tu datovou výzvu 21. století. Tak tolik asi v krátkosti za mě. Dobrá, Tome, díky za představení. Možná použije hodně málo takových učených slov, jako je inference, ať všichni ví, o co jde. Poprosím tě, jestli bys byl blíž mikrofonu, protože jak se pohybuješ, tak je tě méně slyšet. Já zase nechci být tak velký, abyste se nebáli. Dobrá. Začne. Říká se, že 21. století je stoletím dat a že nás čeká velká budoucnost v oblasti práce s daty. Jaký je tvůj pohled na to? Tohle je krásná floskule, která se neustále objevuje. Ještě je slavný citát, který říká, že data v 21. století budou to samé, co ropa ve století 20. a ta datová analytika, že to bude stejný přínos jako spalovací motor. To je hrozně dobrý si tuhle analogii rozmyslet. Že? Když si rozmyslíte, co všechno přinesla ropa a spalovací motor ve 20. století, já to rád přepočítávám na lidskou sílu. Jo? Když odhadnete, že 1 kWh za den je asi výkon, který dostanete z fyzicky pracujícího člověka řádově, jo? A přepočítáte světovou těžbu ropy současnou na tohle, tak vám vyjde asi 1,5 litru na osobu na den a tohle přepočítáno na energii, vám vyjde, že člověk žijící na západě má k dispozici 100 lidských pracovních sil. My jsme tak strašně bohatí, jak jsme, protože ropa nám každému přidala 100, řekněme, lidských otroků, jako lidí, kteří pracují pro nás a poskytují nám tenhle výkon 1 kWh za den, teda tuhle energii 1 kWh za den, díky těžbě ropy a díky spalovacímu motoru. A to znamená, kdo říká, že datová analytika v 21. století bude to samé, co ropa ve století 20., tak vám k té stovce otroků, kterou už máte kvůli ropě, tak vám slibuje další stovku kvůli dobré datové analytice.
tak já nevylučuju, že tam ten potenciál je, ale zatím teda začátkem 21. století říkám, že ho chci vidět. Zatím ho nevidím. Mm-hmm. Dobře, přesto můžeš uvést nějaké dobré příklady, které ukazují správný směr pro práci s daty, že jo? No jasně, tak že ty učebnicové příklady obrovského úspěchu strojového učení, který stojí na správné práci s daty, řekl bych, že ty nejviditelnější jsou asi autonomní řízení. Předpokládám, že mezi váma není nikdo, kdo by nezaznamenal obrovský úspěch jako metod autonomního řízení. Ten nástup byl strašně rychlej, že kdybyste v roce 2000 někomu vyprávili, že bude auto, které bez řidiče projede večer za deště v americkým městem za plného provozu, tak by řekl, že je to science fiction, že nic takového se v dohledné době nestane a v zásadě za generaci poté v roce 2015 ta technologie byla téměř k dispozici. Jako vždycky se ukazuje, že těch posledních 5% práce stojí 90% času, ale ten úspěch je obrovský a nepopiratelný a skutečně to v roce 2000 vypadalo jako science fiction. To je asi nejspektakulárnější úspěch metod strojového učení a samozřejmě další klaster aplikací, který víceméně všechny využívají rozpoznávání obrazu, automaticky rozpoznávání obrazu nebo rozpoznávání zvuku. To bych řekl, že je spektakulární úspěch metod strojového učení. Kdo z vás je fanda deskových her, tak jistě sledoval tu pro člověka poměrně potupnou situaci, kdy od prvního šachového programu, to bylo ještě v minulém století, že jo, který porazil lidského velmistra, tak se pak jako říkalo, že šachy teda dobře, že to jde jako upočítat, ale ta hra Go, že jo, ta upočítat nejde, to je o těch vizuálních vzorcích, takže tam jako počítač ještě dlouho nebude mít šanci, no to taky už přestalo platit, dneska už žádný člověk nemá šanci porazit počítač ve hře Go. Tak pak se chvilku říkalo, že jako dobře, tak deskový hry teda to už jako nedáme, my lidi proti počítačům, ale pokr, že jo, pokr, tam jako nejde o to, co v té ruce máte, tam jde o to, jak se u toho tváříte, že jo, to ty počítače nedají. No tak před dvěma lety, že jo, na tom světovém turnaji pokru taky zvítězil už jako počítač. Mimochodem ten algoritmus částečně nějak souvisel s prací pár kolegů na ČVUT, takže v tom je i malá česká stopa. Takže deskové a jiné hry jsou další spektakulární úspěch strojového učení. No a možná, jestli někdy nakupujete na Amazonu nebo tak to, čemu se říká Recommender System, takový ten robotek, kde když si něco koupíte, tak on vám okamžitě doporučí, co taky by se vám mohlo líbit. A většinou to funguje, že většinou se vám to taky líbí. Tak to je taky velmi důležitá aplikace strojového učení, na které stojí mnoho firem a která vydělala spoustu peněz spoustě firem. Tohle bych asi rychle řekl, že jsou tři nejspektakulárnější úspěchy strojového učení. No dobře, ale co průmysl? Všechny ty příklady, ty jsou teda výrobní sektor nebo průmyslový sektor? Máš něco z výroby? To je pravda, že? Tak v té výrobě je to komplikováno třema faktorem, abych řekl. Za prvé, metody strojového učení nebo vůbec té datové analytiky je rozumný nasazovat na procesy, které jsou plně automatizované. Jako když uprostřed výrobní linky jsou dvě operace, které dělají lidi, tak z těch dat za stolik nevytížíte, protože rozumíte, Franta přišel do práce pozdě, protože byl trochu ožralej, no jo, a už víte, jak z toho nepůjde jako vytáhnout žádná užitečná informace. Takže především tato metodologie automatické analýzy velkých dat procesních je použitelná jenom na plně automatizovaných výrobních linkách a těch zase jako není tolik. Jo. To jsou automobilky, jejich nejsofistikovanější subdodavatelé, možná nějaký lékový výroby léku, s tím nemám zkušenosti, to nevím, ale tam asi taky. Takže jednak není tolik jako výrobních linek, na který tohle můžete nasadit. To je první problém. Druhý problém, že ono vždycky v těch projektech to výborně vypadá. Že jo? V projektech je první věta, budeme sbírat procesní data ze strojů. Tečka. Že jo? A pak se píše jako na 50 stránkách, co všechno se s těma datama bude dělat. Tahle jedna věta z mé zkušenosti je 80% práce. Jako v momentě, kdy se vám podaří skutečně v taktu výroby ze správných strojů sebrat ta správná procesní data a ve správném formátu, ve správný čas je napsat na správné místo do správné databáze, tak jste vyhráli. Ku podivu ten proces sběru dat je mnohem komplikovanější, než si lidi jako představujou. Je to díky tomu, že každá ta mašina má jiný rozhraní, každá mašina plive jako jiný čísla v jiném taktu, v jiném formátu a málo lidí rozumí tomu, jak tohle se sbírat a napsat to všechno do jedné rozumné databáze. To je druhý problém.
A třetí problém je jaksi jiné jazyky, kterýma mluví lidi, co dělají data, a lidi, co dělají průmysl. Já vždycky rád říkám, jako když máte nějaký datový projekt jako ve firmě, tak nevěřte datovým analytikům, kteří nechtějí vidět tu výrobu. Jo. Když mám datař, řekne, jo, pošlete mě mailem všechny data, já všechno jako udělám, tak to ani nezačínejte ten projekt. Jo. Protože prostě ten člověk, který se potom rejpe v těch datech, musí detailně rozumět těm technologickým procesům, ze kterých ty data padají. A zase je hrozně dobrý, když jako procesní inženýři, technologové, seřizovači těch strojů a tak dál, když aspoň trochu mají jako ponětí, co se s těma datama dá dělat. A ta jako zásoba lidí, zejména v České republice, který aspoň trochu mluví oběma těma jazykama, ta je teda skutečně na nule, to je věř. Nechceš nám ale přece říct, že neumíme sbírat data, že jo? Neumíme, protože to fakt jako není sranda, jo? To, jako když si představíš nějakou výrobu, která je aspoň trochu sofistikovaná, tak to má několik operací. Na každé operaci je pár strojů a tak dál. A skoro nikdy to není tak, že by ty stroje byly všechny v jeden čas koupeny u jednoho výrobce, jo? Typicky to bývá tak, že tam bude nějaká mašina z roku 1920, kterou někdo přivezl z Ameriky kdysi dávno, která samozřejmě žádný datový rozhraní nemá. Pak tam bude spousta jako strojů, které budou plivat data v nějakém formátu, pak tam budou moderní mašiny, které budou plivat data v úplně jiném formátu. A že my teďka třeba máme jeden pěkný projekt, asi nebudu jmenovat, že jo, ať jak je v tom průmyslu všechno tajný, na to my lidi z vysokých škol si vždycky musíme zvykat, jak je u vás všechno tajný, tak nebudu jmenovat, ale máme projekt, kde je potřeba prostě připojit pár vstříkolisů, tak aby se z nich dali sbírat data, a ačkoliv jsou to všechno vstříkolisy od jedné firmy, tak byste byli překvapení, kolik s tím je potíží. Prostě každý komunikuje, každý to rozhraní komunikuje jinak, sbírá trošku jiný data, trochu jinak jim říká těm datům a posílá je v trochu jiném formátu. A zase, když k tomu pustíte informatika, který nikdy nevěděl stříkolis, tak se s ním jako nedomluvíte, jo? Protože vy mu řeknete, jo, já bych potřeboval jako vyčítat jako tyhle teploty z těchto čidel a tenhle tlak, ale nezapomeňte, že informatik typicky neví, co je to teplota a co je to tlak. Jo? A naopak, jo? Takže jako sbírat data v průmyslu rozhodně sranda není a bylo by jako moc hezký, kdybychom tady tomu věnovali více pozornosti. Takže možná nějaké jako varování pro vás, jo? Až budete rozjíždět nějaký datový projekt u vás ve firmě a budete mít na prvním řádku napsaný, se sbíráme procesní data, tak jako upozorňuji, že až budete u té tečky na konci tohohle prvního řádku při řešení toho projektu, tak jste z 80% vítězili. A to jsme teprve na začátku, že jo? No jasně, no, potom, že jo, tak typicky, jako, typicky ty data sbíráte z nějakého důvodu, jo? To je taky dobrý si jako rozmyslet, co vlastně člověk s těma datama chce dělat. Ne, ona, no, občas se tak trochu bavím, že jo, když chodím v těch firmách, tak každá firma, která na sebe trochu dbá, má oddělení průmyslu 4.0. Tam pracují lidi, kteří přesně jako nevědí, co to je, to ten průmysl 4.0, to neví nikdo, že jo? Ale každá firma, která na sebe dbá, ho musí mít. Takže je dobrý dopředu vědět, co s těma datama vlastně chcete dělat a nezbírat data jenom proto, že to sbírá konkurence a že se jako říká, že v průmyslu 4.0 přece všichni musíme sbírat data. A je dobrý mít dopředu promyšlený, jestli ty otázky, na které chcete odpovědět, jestli v těch datech jako budou. Jo. Já vidím dvě velké úlohy, který rozhodně má velký smysl v tom průmyslu, jako ve výrobním průmyslu teda, jo, jako implementovat. Zaprvé jakýkoliv otázky predikce, že jo. Když běží stabilně nějaká výroba na plně automatizované lince, tak většinou je tam, někdy je, někdy není 100% výstupní kontrola, ale když náhodou 100% výstupní kontrola není, což se může stát u nějakých jako méně sofistikovaných součástí, tak je moc dobrý mít postavený prediktor, který na základě těch procesních dat je schopen třeba aspoň varovat, hele, běžte se někdo podívat na tenhle výrobek, je to nějaký divný, že jo? Ty procesní data nevypadají tak, jak vypadají procesní data ostatních výrobků. To je jedna aplikace, takže určitě nějaký prediktivní modelování té výroby. Tam zase, že jo, jako když čtete učebnice strojového učení, tak je tam spousta řečí o predikcích, tak si řeknete, no tak to super, že jo, tak prostě vezmu standardní metody predikce a
budu krásně řídit svoji výrobu. Jenže málo kdy je v těch učebnicích napsaný, že pokud vyrábíte 99,9% OK dílů a 0,1% zmetků, tak samozřejmě prediktor, který každý výrobek označí jako správný výrobek, jako OK výrobek, bude mít úspěšnost 99,9%. To je skvělý, že? To je jako nádherný prediktor, až na to, že úplně k ničemu, takovýhle prediktor. Takže typicky v průmyslu bojujete s predikcema v oblasti velice nerovnoměrně zastoupených tříd a to zase už taková sranda není, co se týče strojového učení a datového modelování. Takže jedna úloha je predikce. Nemusí to být jenom predikce, jestli výrobek bude OK nebo not OK. Ona to může být taky predikce, kdy se rozbije nějaký stroj, anebo kdy aspoň kus nějakého stroje nebo nějaký nástroj bude opotřebený natolik, že by bylo dobré jej vyměnit. V tomhle je taky, tohle je taky obrovský biznis, že to se říká predictive maintenance. A v zásadě je to taky jenom predikce z procesních dat. Ale věc, ve které jako já vidím skutečný potenciál, ne, že by tohle nemělo potenciál, jo, ale věc, ve které já vidím mnohem větší potenciál, je diagnostika výrobních procesů. Protože ty výrobní procesy bývají dlouhý, bývají složitý, zastavit ty výrobní linky je nemyslitelné leckdy. A velmi často se stane, že najednou v té výrobě je nějaký problém. Že na konci na výstupní kontrole vidíte, že nějaký aspekt toho výrobku se buď to blíží nějaký toleranci, anebo překračuje nějakou toleranci. A teď vznikne jako klíčová otázka, která vyžaduje okamžité řešení. Co mám dělat? Kam se mám jít podívat? Na kterou operaci? A teď jako operace, první operace je v jedné hale, druhá operace bude v druhé hale, že jo? Na třetí operaci nesmíte, dokud si nedáte jako na hlavu tu igelitovou čepici a na ruky pytlíky, protože je to bezprašné a tak dále, jo? Takže jako obejít to celý tu linku a podívat se, kde něco, to nepřichází v úvahu. A v tuhle chvíli byste strašně rádi měli diagnostický nástroj, který vám řekne, OK, tak jestli šroubky, co z toho padají, jsou o trochu menší, běž se napřed podívat na operaci 20 na nastavení lisu. Nejpravděpodobnější závada je, že na tom lisu je nastavený něco jinak, než má být. Toto je věc, která mě eminentně zajímá a já bych strašně rád někdy viděl výrobu. My o tom jako mluvíme už dlouho a snažíme se tady tohle vnucovat průmyslu už dlouho. Průmysl se vždycky tváří hrozně nadšeně, ale upřímně řečeno jsem zatím nikdy neviděl výrobní linku, na které by skutečně běžela jako dobře naladěná diagnostická strojovým učením prostě naučená diagnostická rutinka, která by tímhle způsobem jako pomáhala technologům a seřizovačům. To je, jako na to se těším, až se nám někdy podaří v nějaký výrobě tady tohle implementovat. Díky. Jaké vnímáš nějaké další slabiny nebo rizika z projektu v průmyslu? Ze svých zkušeností z toho, co děláte? Jo, to je takové hrozně zajímavé. Já jsem původně vzešel z toho akademického prostředí, že ty univerzity, to je takový stát ve státě, univerzita je víc podobná jako státu než firmě. Jo. Jako firma má poměrně hierarchické řízení, zatímco univerzita má samosprávu, jako velmi rozsáhlou. Máme takový ty parlamenty, že to se jmenuje akademický senát a ty parlamenty si volí děkany a volí si rektory a schvalují rozpočty. Takže ono je to fakt podobnější státu než firmě a sdílí to se státem všechny ty jako neduhy, že jo. Tu strašlivou neefektivitu jako řízení, že v zásadě nejde nic změnit a nic udělat, protože když potřebujete něco udělat, potřebujete souhlas akademického senátu a tak dál a tak dál. A měl jsem takovou jako naivní představu, že firmy přece fungují úplně jinak, že jako firmy jsou efektivně hierarchicky řízené a není problém, prostě když někoho něco napadne, je to dobrý nápad, tak není problém to prosadit, že jo. A v zásadě jako hrozně zajímavá zkušenost byla, jak jsem postupně jako viděl víc a víc firem, že to tak jako teda vůbec není, že jo. A jeden ze zásadních bodů, který strašlivě komplikuje nasazení jakéhokoliv dobrýho nápadu, ať už na akademický půdě nebo ve firmách, je, že to hod musíte nějak protlačit tou pyramidou jako nadřízenosti, podřízenosti, hierarchie a teď čím větší ta firma je, tím větší je to problém, jo? Tím víc levelů schvalování a jeden level schvalování je ve firmě a druhý je v Praze a třetí je kdesi v Německu a teď, než se to z Prahy dostane do Německa, tak se to musí přeložit, pak se to přeloží zpátky, mezi tím už je to něco úplně jiného, než to původně bylo a pak je jedna zájmová skupina, která bojuje proti jiné zájmové skupině. No je jako sranda sledovat, že ty velké firmy
jsou v podstatě stejně neefektivní, jak ty státy a univerzity. Takže toto je určitě jako bolest jako každého průmyslu. Možná skutečný inovace a skutečný průlomy jdou fakt dělat jenom, když ty firmy jsou malý. No, jako v malých firmách, kde každý každýho zná a prostě když ukecáte šéfa, že máte dobrý nápad, tak šéf řekne jo, pojďme to udělat a zítra se to uděláš. Jo. Že to je jako jedna věc, na kterou to naráží, jistě to by mě bavily jako vaše zkušenosti, ale předpokládám, že je nebudete ochotní úplně sdílet na nahrávaném semináři. Ale takže to je jako jeden problém, že jo. Druhý problém, jak už jsem říkal, je v lidech, jo. Si pamatuju si jeden nejmenovaný projekt v nejmenované firmě, kde šlo o to vizualizovat průběhy nějakých teplot, jo. A dělal to informatik, že jo, a tak prostě mu došly nějaký data, tak je pospojoval po částech lineárně a jako vyhodil to na nějaký monitor a teď ti lidi v té výrobě se drželi za hlavu a říkali, to není možný, to není možný, nám tady něco nefunguje, ty čidla jsou nějak špatně, to nějak neměří, to je zubatý ta teplota, že jo, tam jsou ostrý hrany, to nemůže být, tady je něco špatně, že jo. Tak týden jako přepojovali všechny čidla, kupovali jiný čidla, nebo já už ani možná nevím, jestli kupovali jiný čidla, ale prostě týdny a týdny se řešilo, že je někde nějaký problém, protože průběh teploty je zubatý. A nikoho nenapadlo, že informatik prostě neví, co je teplota, že jo. A že kdyby to proložil splinem, místo aby to kdyby to prostě proložil hladkou křivkou, ty diskrétně měřený datový body, místo toho, aby to proložil po částech lineární funkcí, tak se na to technologové podívají, řeknou jo, jasně, takhle to vypadá, že jo. Takže jako ztraceno v překladu je daleka největší problém celé datové analytiky v průmyslu, jo. Ty lidi, co dělají s těma datama, většinou pocházejí z akademického prostředí, s backgroundem, ať už informatiky nebo matematiky. Jsou to typicky lidi, kteří jako nějakou technologii nebo něco takového neměli nikdy v rámci svého vzdělání a při troše dobré vůle měli naposledy na střední nějakou fyziku, jo? Ale nic si s ní nepamatují. To je jako na jedné straně. Že? A na druhé straně máte jako technologii, kteří detailně rozumějí tomu procesu a mají částečně vrozenou, částečně natrénovanou příšerným školstvím a částečně intuitivní jako odpor k čemukoliv, co smrdí matematikou. Že jo? Jako to jsou většinou lidi, kteří věří hmotě, abych tak řekl. Prostě rozumějí těm procesům, rozumějí těm strojům a jak to může držet v ruce a změřit to, tak tomu věří. A jak jim nějaký informatik začne vyprávět něco o nějakých ezoterických matematických operacích, tak tomu pojmou a priori nedůvěru. A teď se jako potkají dvě věci, že jo? Potkají se nekompatibility těch jazyků, ti lidi mluví úplně jiným jazykem, s a priori nedůvěrou. Jo? A ta a priori nedůvěra je bohužel na obou stranách. Jo? Ti technologové nevěří těm matematikům, leckdy oprávněně, a ti matematici a informatici mají sklon jako pohrdat jako reálným světem, jo? Jako výrobní linkou. A jako v tomhle se ztratí drtivá většina jako výborných projektů. No. Chceš říct, že ta většina firm, která nabízí dobrou datovou analýzu, predikce, není úplně dobrá cesta? Ale to nevím. Já nemám jako tolik zkušeností, abych mohl teďka nějak dělat nějaký průzkum trhu, kdo v České republice jako nabízí. Ale jako zas pravda je, že buď jsem viděl, anebo jsem slyšel spousty historek typu k nám za generálním ředitelem přišel člověk v růžové košili a říkal, dejte mi všechny vaše data a já vyřeším všechny vaše problémy a vzal si ty data a zase odešel, že paní by se zajímalo, co ta firma vlastně vyrábí. To se děje a chvilku se to ještě dít bude, než ten průmysl pochopí, že s takovými lidmi se bavit nemá. A potom že ten trh jako funguje v tomhle dobře, že tak lidi si řeknou, kdo co umí a kdo co neumí. Ale skutečně je potřeba vždycky spojit tu datovou kompetenci s hlubokým porozuměním těm technologickým procesům. A to jako není jednoduchý. Jo? To, prostě když dostanete do ruky matematika, teoretika, který skutečně, tak jak říkám, prostě naposledy měl fyziku na střední a nic si z toho nepamatuje, tak musíte jako dlouho vysvětlovat, co ty technologie dělají, jak to funguje. A teď nejde jenom o ty technologie, že jo? Ty technologie jsou, to je ta realita, ale vy nevidíte nikdy tu realitu. Vy vidíte obraz té reality, který je zprostředkovaný nějakýma měřákama. A zase jako poměrně velká chyba je věřit na to, že to, co padá z těch měřáků, je ta realita. To není ta realita, to je obraz té reality. Na to vždycky rád cituju výrok jednoho svého kolegy, který je o dvě generace starší než já, jako výborný experimentátor, a ten říká,
Hele, když máš jeden měřák, tak jsi si docela jistý, jak, jako kolik ta veličina je. Když máš měřáky dva, tak už si nikdy nejseš tak jistý. A přesně tak to je, jo? Ta, jako to, jak nám ty čidla zprostředkovávají obraz toho technologického procesu, tomu je taky potřeba rozumět. A v zásadě je potřeba rozumět těm principům, na kterých ty čidla pracují, protože velmi často se stává, že to, co vám jako některý čidla v, na, jako na výrobních linkách vrací, jsou prostě artefakty. Jako není to dost, čidlo teploty je někde, kde bejt nemá. Čidlo teploty měří s jiným rozlišením, než by mělo. Vás zajímají jako odchylky na úrovni jako desetin stupně a ono to má citlivost plus minus jeden stupeň, že jo, vrací vám to, jo, a tak dál, a tak dál. No, takže tam je jaký nekonečný problém. No, tak já jsem slíbil, když jsme připravovali tady ten rozhovor, tak já jsem slíbil Martinovi, že nebudu mluvit o koronaviru, jo, ale tady se jako neodpustím rejpnutí. Teď se podívejte, víc než rok po začátku epidemie, my ještě furt nemáme skalibrovaný měřáky. My nevíme, jaká je senzitivita a specificita PCR testování, nevíme, jaká je senzitivita a specificita antigenního testování a neustále jsme překvapeni, že jo. Vyhodíme miliardy za to, že nasadíme plošné antigenní testování do škol a pak jsme úžasně překvapeni, že jsme nikoho nenašli. A v průmyslu to bývá podobný, akorát to není tak strašně drahý a není to tak strašně vidět. Jako Tak se omlouvám za koronavirovou vložku, už to neudělám. Dobrá. Hele, asi poslední otázka je 4:30. Tak zkus hrnout takové ty tvoje nějaké klíčové rady pro ty projekty oblasti datové analýzy. Na co nezapomenout, na co si dát pozor? Tak já zase takový expert nejsem, jo? To zase nečekejte, že vám řeknu něco gor dvakrát chytrýho, ale jako za prvé, rozmyslete si, co chcete vědět. To je jako číslo jedna. Jo? Nezbírejte data, protože to dělá konkurence. Rozmyslete si, co chcete vědět. Za druhé, nějak přesvědčte lidi u těch mašin, že je to dobrý nápad ty data sbírat. Protože jako jestli přitáhnete matematika od někud z univerzity a ten se bude motat ve fabrice, zavazet ve výrobě a ještě bude jako chtít něco po přepracovaných technologiích, tak se nikam nedostane. Takže přesvědčte lidi u sebe, že je to dobrý nápad sbírat data a na základě těch dat se nějak rozbudovat. Prostě nějak je přesvědčte, že když se to podaří, takže jim to ušetří práci. Ne, že jim to přidá práci, ale že to ušetří práci. Pak najděte někoho, kdo těm datům rozumí a sledujte, jestli se půjde podívat do výroby nebo ne. Že jo? Jako pokud se nepůjde podívat do výroby, tak pojměte podezření, že z toho projektu nic nebude. Potom důsledně jako se snažte nastavit prostě komunikaci, aby se ti technologové s těma datařema rozuměli. To jako, ono to stojí čas, jo? Ty první schůzky bývají frustrující. Já se vždycky hrozně těším, když jsme jako na nějakým novým projektu, že jo, jako vyzbíráme první data a teď uděláme nějakou vizualizaci, že jo, a teď to poprvé těm technologům jako ukážeme, jo, jako jak vypadají jejich procesní data, že jo. A tak vždycky půlka těch technologů se na to dívá a říká, to není možný, tak to přece nemůžeme vyrábět, že jo. A ta druhá půlka se na to dívá a říká, tak nám to... Tak se na to nedívejte, že jo? Tak nám to neukazujte tady tohle. Jo? Takže jako sežeňte lidi, kteří spolu umějí mluvit, dataře, kteří rozumějí technologiím a technologie, kteří rozumějí datům. Samozřejmě to se lépe řekne, než udělá. A možná poslední rada, nepodceňujte tu položku, budeme sbírat procesní data. Jo? Za tou větou budeme sbírat procesní data je schovaná dosti odborná práce, a práce, která se může v zásadě libovolně nepodařit. Je tam mnoho úskalí, které si uvědomíte teprve, když už to třeba buď to jednou nebo víckrát děláte, anebo když si to dopředu detailně rozmyslíte, to asi nejde. Je potřeba to zkusit. Už tak. Dobrá, díky Tome. Já děkuju za pozvání a přeju hodně úspěchů ve všech vašich datových projektech. No ještě neutíkej. Neutíkám. Ještě určitě neutíkej. Ještě možná budou nějaké dotazy. Kdybyste se chtěli na něco zeptat, zkuste napsat do chatu nebo do otázek. A nedá se ptát přímo jako video? Dá, můžete zvednout packu, pokud byste chtěli a samozřejmě můžeme, pokud by někdo měl nějaký dotaz, tak... Já třeba zvednout packu neumím. No ty nemůžeš, ty si... Jo, ty já nemůžu, aha. Dobrá, takže žádné dotazy?
nic vás teda k tomu úvodu nezajímá. Ten dnešní úvod byl takový spíše jako obecný, protože jsme se chtěli dotknout obecně té problematiky práce s daty a chtěli bychom v příštích kávách odpoledních, ta první bude za 3 týdny, bychom chtěli přinést opravdu ukázku nějakého projektu z osobní zkušenosti z firmy a tak příště to teda bude více o tom konkrétním příkladu a o té konkrétní analýze. Tak jo, ještě jednou kouknu do chatu, jestli nějaký dotaz. Vidím, že ne. Takže asi tomu děkuju. Já moc děkuju za pozvánost. Já teda vás můžu pozvat pouze teda na další odpolední kávu. Hosta teda zveřejníme až 14 dní předem, takže určitě dostanete informaci. A nechám ještě chvilinku zaplý meeting, kdybyste se náhodou chtěli na něco zeptat, tak ještě 5 minut máte možnost. Jinak se s váma loučím. Já jsem si svou odpolední kávu vypil. Díky Tome za zajímavé poznatky a za rozhovor a přeji všem krásné odpoledne. Děkuju, mějte se hezky, naschledanou.